brigáda byla v Machovce a my jsme byli ve Vlcance, 3. brigáda. No a tam se to odehrávalo to, jak jsme to slyšeli a oni neodešli a pak to pokračovalo dál. Němci o nás věděli a když začala mlha stoupat, tak jsme dostali silnou palbu z minometu. Ta moje kolona, jak jsem šel na pruskou, jak jsme odešli, tak uvěla, protože začali do nich střílet, tak auta nákladní a to všechno umělo v tom údolí. A já jsem je akorát zahled, že si utěžděli, pak z pravé strany najednou se oběžili pešáci, přískokama utíkali a před ním na chlap na koni, takový jenom bluzice bez distinkcí. A křičí, kluci Volínský, vy aspoň neutíkejte. A on to byl Olda Kvapil, Olda Kvapil. A já už jsem jel namířil na samopalem. A on vyjel, a pak já jsem říkal, on měl takovou suchou kobylu a jezdil na tom normálně. No, tak říkal, co je, opa, voleskovej se. Ale už se projeli. No a papskovej se to, teď se nevěděl, co se děje. Tak jsem zůstal a oni se odsunuli. A my jsme tak, ještě takové zbytky se tam plazili, každý se hledal. Protože jsme neměli žádné zákupy, nic, tak se my se tam plažili a najednou jel tak, no a to bylo potom. Tak jsem mi zahlednul, že Kličková, takhle po těch klukách, tak před ním to jsem ještě měl daleko, ale tak jsem se tak měl. Viděl jsem, že před ním předjel dva kluci, rozmačkal a pak zaměřil zase takhle doleva, tam zase dva kluci. A teď už já jsem byl na řadě, tak jsem samopal, jako pustil do toho všechno. A když už najížděl na mě, tak jsem s takovým, jako, protože jsem byl cvičený na to jako paragán, tak jsem všelijaký ty kontrabrace musel jít. Tak místo, abych ostal ležet se nechat rozvačkat, tak jsem skočil jako na ně. A když už jsem byl na ně, tak jsem se opřel a nasedl jsem se na rovnou plochu a najednou jsem cítil silnou ránu tady brčela a odešel jsem, Bohda. A co bylo dál, to nevím, jak se celý, kde jsem se... Protože když bych spadal přes ty pasy, tak by mě chytli stejně. Jak jsem se dostal dolů, tak už to bylo trochu ve stráni, tak nějak jsem se dostal dolů a bylo tam vidět, že on musel ten tank, to jako si to myslíte, že musel rychle stočit, takže utrh kus svahu a mě zahrnul do země. No, mohl jsem tam být 2-3 hodiny, tak než jsem přišel k sobě. No, tak jsem se hledal jako krteček. Všechno jsem musel rozepnout, řemeny, všechno, od tím to zůstalo, takže se mě zůstala bluza a košile. Všechno zůstalo v zemi. Tak jsem se chvíli plazil od tamtud, kde byla střelba, ještě kde to, tak jsem se dal doleva plížením a narazil jsem na kluci z první brigády. A oni mě, my jsme se znali, že jo, to spojaři obzvlášť, protože pendlují mezi sebou a ten hlavní spojení bylo jenom telefon, hlavní. A radiostanice fungovaly jako já tě vidím, ale neslyším a to takový to byly ještě ty ruský, ty RBM, ty A7, a takové odpovědné. No. Tak je tam naši. Tak jeden říká, kde máš, co máš na sobě, já jsem byl holej, že bylo takové dlouho.
stalo to v zemi asi. A ten jeden se svál a říká, já jsem, tady je ve mně sklad, já jsem si vzal, my jsem říkal, a to už mě to vařilo. A kde tady může být sklad? A moje sklady odjeli, to jsem je viděl, odjeli pryč. A pán, kde jaký sklad? No prý náš, prý brigády. A tak se nechám zakoupit, přines tě boty a spodky a všecko. Boty byly ještě takový záhlavní. A on když to schodil, to přede mě a říká, no jo, to bylo ve spěchu. A ty boty jsou lepší, jak ty moje. Já co to ještě říkal, jsem si už taky už to smál jako trochu. Říkám, když si na mě vypasoval, tak na vám. Tak mi pomohli umírit. Pak to přišlo na to a pán, kde jsi tady viděl sklad? Pán, moje sklady. Ty vozy odjeli, a kde si viděl sklad? No projdáš to byli brigády, já ten kápni Bosko. On říká, no tak ti to řekl. Já jsem se prázdil a vedle našeho kluka, jednoho kamaráda, jsem se díval, že má lepší boty jak já, ale už jsem neměl čas se tam vrátit. No a teď jsem se tam vrátil, no a tady jsem. No tak jsem ho poděkoval. No. Přijel jsem až do Prahy v těch botách a to jsem vyfasoval pro nebožtí kozy. Cíl nás byla Zindranová, to ve směr pochodu. A tam už jsme někde měli přebírat frontu. To bylo taky zajímavé, že Rusáci se před náma stáhli na obklíčení toho Krosna. A ten ovský koridor, asi půl do kilometru, jsme museli hlídat Němci z levé strany a postupovat, aby jsme se dostali na naše hranice, k té Dukle, protože Dukla je polská ještě. No, tak a před Duklou byla ta Zindranová, tak ten první přesun bylo do ty soustředění v Zindranové a tam už jsme měli zaujímat to postavení ve frontě. A tam, když jsem vylez, tak jsem byl zmasakrovaný. Tak mě obovázali, a protože už tam jsme museli být maskovaný, a ty fáči, co jsem měl celou Makovici, akorát v oči mi koukali, a dneska nos a propusu jenom tak, a uši. A tak ono to svítilo hodně, tak mě kluci namalovali barvou na auta, co bylo, a šmír a všechno to tak, jak jsou maskáče ty, tak takovou jsem měl. A tak jsem byl, se dostal až do Dukly. Tam jsme v Duklu, taky tam. A nejtěžší pro mě byla nejtěžší ten útok v tom Polsku ještě v Hrocance. Pak byly těžké boje vůbec, až potom na Slovenský národní povstání jsme spěchali, takže se přesunuli naše vojska. No tak já jsem se na hranice díval takhle z levé strany, z toho vlastní Zindranovi. Na horizontě byly takové jenom jako keře na tom kopci. A takový triangel, jako bývalo někdy u nás na polích z toho z dřeva, takový triangel. No a potom tam z toho trianglíku je dneska ta velká betonová rozhledna. A z těch keříčků, co jsme mezi nimi couvali, tak dneska už jsou takovýhle stromy. A když se tam vracíme na ta místa, tak nepoznáš, já se tam teď chystám a mám obavy, že tam něco najdu, co budu znát. No tak Sázavské to, my už jsme byli nasazení na frontě, už to bylo těsně k tomu hřbitovu. Tam jsme jeli po silnici, tam přetíkala řečka taková. Ten most byl vyhozený. A
objížděl se to vlevo také do všude bylo strašně zaminováno. Musel se každý se pohybovat, měl ten minopich, jo, to bylo, že si tím, tady se musí dát pozor. To se hledalo, že když si píchnul do pěšácké míny, tak ona to vala vybuchla, ale neuškodila tě. Ale potom byly míny, které vyskakovaly do výšky metru a tam explodovalo, tak všechno, jak kdo utíkal v nějakou a byl týčený, tak to dostal zásah do zad a do pasu. Musel z hlavní silnice odbočit vlevo, protože na silnice, tam byl most původně a jeden tank, vypadá to, že to byl ruský, protože se nerozezná jaké. Tak najel tam na takový takzvaný fuhas, to jmenuju. To je obrovská nálož prachu, a, nebo i my, a pak je na to kolik a klacik a tam je ještě jedna mina protitanková. Takže když na to najede, tak práskuje třeba 20 min pod ním a to znamená, že to se stalo. Ten tank spodně byl rozmetaný a věž byla tak 200 metrů ve stráni a kanonem zapichnuta takhle, takže to vypadalo jako jedna hubka. No, taková to má obrovskou silu. A ta se musel doleva a to je v Sázavské přijížděl. Pozor, generále, všechno je zaminované. Typa, musíte se držet jenom těsně mezi praporkami, protože ujetí na stranu znamená katastrofu. A on to ještě takhle mávnul a jeli, no a odjeli takhle 150 metrů. A řák a chytli ho. No a Sázavský zaninul.